Ahoj lidi, ahoj všichni ostatní. Já jsem Dvorda a vítám vás u dalšího videa ze hry SnowRunner z mapy Petroleum. Tady to pomačkaný, to je naše auto, ano, Azov. Několikrát na krovkách, stejně jako tadyhle tajga, která valí teda cisternu s palivem, jo, protože teď jsme si tady načerpali. A co musíme, plníme tadyhle zakázku vodu pro naftaře. Jo? A teďka sem vezeme druhou várku, tadyhle vidíte, poslední teda, jo? Tadyhle na ten jih, jo? Pak ještě budeme zásobovat sever. Hele, jedem, ať nezdržujem. Pecka, brzda. Dobře, tak to byla zpátečka a jedem. To jsou takový ty startovní potíže vždycky, no. Se to občas rozjede na druhou stranu. Ne, že by to chytlo v obráceně, to ne, ale stává se. Hlavně to teďka už nechci moc házet na krovky, protože v minulý epizodě, nebo v minulých epizodách, teďka nedávných, jsme si užili všeho. Auto na boku a hned několikrát. Tadyhle to se nám taky, tuším, podařilo schovat pod hladinu. Tak teďka to zkusíme prostě splnit tuhle tu zakázku konečně, abychom se hejbli dál. Tak teďka vo fafrně, ať to zase ne... Ne, já vím, že se dusí, no už jsem to opravil. Tak jeden, hele, tamhle zase kámoši dostali od nás kontejnery se zlatem a jeden by si mohl myslet, že třeba opravějí tady nějaký most nebo něco. Ne, to oni ne, oni tady prostě dál čekají. Jako třeba kdybych to náhodou hodil tady do té řeky, nebo já nevím co. Prostě tam čekají, no. Já už ani nepamatuju, člověče, když jsme natáčeli tady ve dne. To je furt noc, noc. Hodíme auto pod hladinu, vytáhneme ho a zase noc, noc. To je strašný, to jej. Kecám a kecám. Jsem teďka přemýšlel, že bych to vzal tady přímo, ale radši koukám, že ne, když tady vidím ty šutry velký. Brzo, tak teďka mě ale napadlo. Jo, já jsem si teďka nebyl jistý, jestli jsem dojel pro tu vodu. No, tak stává se i v lepších rodinách. To zase by nebylo až tak zlé, ne? To bylo, já vím, no. Museli bychom se vrátit o jednou víc. No jo, no, tak, hele. Je, teď já jedu jinam. Kde to otočit? Tady? Kašlat na to, couváme.
Ještě, že jsem si tu cisternu přistavil. Teda myslím s naftou. Já si ani neuvědomil, že jedu někam úplně jinam. Vidíte to, lidi? Tak mladej a už tak roztržitej. Hele, tadyhle to takhle. Neskákat, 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 pomalinku. Tak. Šikovně. A ještě jednou šikovně, takhle, hele, šupky. Spravíme náklad. Tak a co teď, to jsem nechtěl, tohle jsem chtěl. Každopádně tohle to odmáznem a my se teďka musíme dostat, hohoho, ty brďo. My se teďka musíme dostat semka, semka. Tady přes tuhle věc, kterou jsme tady opravili, až sem. No tak pěkně, no. Hele, ještě si tam dáme jeden bodík. Takhle, jo? Pecka. No, pěkný. Kudy pojedem zpátky? No. Ale jo, zpátky to bude taky pěkný oprus. No jo, tak jedem. Já si to couvnu, jo? Šestnáct, no. A tam máme dovalit 1900, tak se budeme vracet ještě pro 300 litrů. Ach jo. Ah, pardon, moje chyba, tu ceduli příště opravím. Jo. Ne, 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 ne. Vypadni tam z toho. Tak, pecka, jedem. 200 metříků. Ha. S přehledem. Jo, pozor, tady je ten tankový okop. Já už jsem zase zapomněl, kudy jsme do něj najížděli. Já myslím, že to bylo tadyhle, takhle. Cíl ještě stále není v dohledu. No teda je, ale na horizontu. Jestli mi tady v těch bažinách zase dojde nafta, tak se strašlivě namíchnu. Jinak lidičky,
Dovolte prosím, abych vám vyřídil pozdravy od paní Dvordový. Moc a moc děkuji, že se na ta moja videa díváte. Já taky děkuju. Samozřejmě to. Jo, sem ještě povezem nějaký ty kabiny, co, nebo ty sruby, co budeme vytvářet, co. No jo. Hele, já to nepojedu tadyhle tudyma, vemu to tady. Ne, určitě pojedu tady, ale takhle krásně to objedeme. Úplně na pohodu, jo. Tam je nějaký hrb a ten se mi vůbec nelíbí. Zkusíme ho obět. Tak, hele, pecka. Správa vody. Tak, a my se teda teďka musíme dát takhle. Kudy pojedem? No možná teda, když už jsme tady, tak takhle. Semka. Takhle, jo, to dává smysl. Jedem. Nejedem, máme to zabrzdění. Tak, teď bychom mohli jet. A nemůžem, protože v cestě nám stojí roury. A tak je to se vším v tomhle světě. Tak a teď už nás nic nezastaví. Já jsem chtěl jít doprava, ale koukám, že tady musíme doleva, dobře. Ještě, že jsem si tu cestu opoznačil. To by bylo hloupý, to teda hodně, jako myslím, no. A to tam ještě furt někde tady máme tu P12, kterou bychom si teda taky měli vysvobodit. A začít používat. Doleva, ano, doleva vidím. Už jsem také přizpůsobil směr otáčení volantu. Já jsem původně točil na druhou stranu, no, tak. A 77 litříků. A to máme zase na dojezd akorát. Tady bychom to možná mohli dát na vysoké. Takhle nějak, hele. No, djoura. Tak, opatrně, pecka. Tady je zase djoura.
Hopsa. A hrbolek. Jo, to byla šlupka. Co to tam bylo? Já nevím, ale příště si na to zkusím dát pozor. Teď jsme tady v továrně. Ano. Továrna, vidíme. Ty brďo, 65 litrů. Ale to by mohlo vyjít. Akorát teďka to budeme muset hodit takhle tady. Takhle, tak. Na vyšší, nižší. Zdravíme kámoše. Tak ta byla. A ještě jednu takovou, bezva. Děura v nádrži a už zase jedem. Ach jo. A tak se mu se tou tajgou dá dojet v nejhorším. Tím myslím naftou. Cisternou s naftou. S naftovou cisternou. Víte, co myslím? Děkuju. Ale to dojedem. Určitě. Já nám věřím. Byla teď už tak moc ne, no, ale dobře. Nevidím. Ty brdě, 20. Dvanáct. Šest. To bylo dobrý, no. Hele, tak vyměníme auto. Couvnem k tomu. Zdroj. Tajga. Nádrž. Azov. 50 litrů. A rychle s tím pryč. Vyměnit auto. Našlápnout. A zkusit dojet do opravny dřív, než to vytečet úplně. Děravý nádrže. Tak, hele, auto opraveno. Jo, pecka. Tak, teď si couvnem. A dotankujem. Nádrž Azov plnou. Natáčíme 20 minutek, no zase. Hele, a teďka teda zase jedeme takhle, jedeme pro poslední vodu, jo. Takhle, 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 tady, tady, přes tenhle ten blázinec. Jo, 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 tady, ano. Tady máme jeřába Azova, který vytahoval tadyhle toho nešťastníka z vody ven. Tadyhle přes můstek. Semka. A v této epizodě bych tam chtěl dorazit. Tož jedem.
No jistě. Tak, můžem. Ne, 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 ne. Ono prázdný se to řídí trošku jinak než plný. Já na to zapomněl. Tak, tadyhle bude přejezd na nějaký děury v silnici. Tak, jedna je tadyhle. Tak teď se musíme vypořádat tady s nedomyšleným mostem. Teda on byl asi domyšlený, ale trošku se rozložil. To nevytočíš, dvordiére. Nevytočil. Ne, ne, ne. Dobře, dobře. Ale to nevíde. A, tak teď už bude muset. Ty brďo, vyšlo to, ale o chlup. Uf. Tak, kurtovat se budem nebo ne? Co se to tu objevilo? Nějaká chybka textury, co? Ale nemuseli jsme se kurtovat. Dobře. Doprava, doprava, doprava. Ano, děkuju. A doleva. Plnej, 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 plnej. Dobře. Tady tomu se vyhnem takhle a v zápětí tam najedem. A teďka opatrně. Tady to známe, tady je to zákeřní. Vidíte, tamhle náš hrdina. Čím se myslel toho Jeřába?
Tak teďka nás tam čeká ten Kulatinovej most. Tam pokud neudělám opravdu pitomost nějakou, tak by to mělo být na pohodu. Mohlo být na pohodu. Pecka. Tak, tadyhle musíme doleva. Zase to nevytočím, co? No jasně, že ne. Hele, tak potřebujeme 300 litrů. 450? Tak jo. Máme 450. Máme. Natáčíme 28 minutek. Hele, tak to zkusíme ještě takhle, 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 takhle a takhle dojet aspoň semka. Uvidíme, co to udělá. Ah, pardon, moje chyba. Ne, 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 ne. Určitě ne. Hloupej nápad. Tak hele, pomalinku, v klidu, ano, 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 určitě, tak. Dobrá. Hele, on nám to někdo cesta... Jo, vlastně, když jsme byli ve opravně. Jo, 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 už vím, ano. Už jsem se lihl, že nám to někdo cestou opravil. Tak, a pijánko. Máme to plný, nemusela by to být taková hlína to tahat ven. Tak, šup. Brzda, motor. Jo. No to bude záběr tohle, co? Takhle, takhle. No lidičky, a díky moc, že jste se na tuhle tu epizodu dívali. Pokud se vám jenom trochu líbila, tak ji prosím, prosím, dejte like. Pokud ještě nejste přihlášeni k odběru mého kanálu, tak se prosím přihlaste, je to zdarma, mně to udělá radost, paní Dvordový to udělá radost, vám to udělá radost.
spokojenost na všech stranách. Mějte se krásně, pište komentáře k mým videím a nemusí to být žádné básně. A já se na vás budu těšit u dalšího videa z této nebo z nějaké jiné mé série. Opět naschledanou. Ahoj.